větičtí občané! To jinak, znova. Velejvážení občané Uherčické obce, setkáváme se znovu po roce. Začíná další masopust, který říká, že od středy máme držet půst. Proto rychle ládujte nabízené zabíjačkové pamlsky. Od středy už budeme mít totiž utažené opasky. Zde vidíte masky v celé své kráse. Letos máme trochu inovace. Zástupci z pohádkové říše jsou tu s námi. Krásná bílá paní, co rozhodně není k mání. Také vodník opustil klidnou vodu svého rybníčku. Jistě hledá novou duši do dalšího hrníčku. Bakchus, šéf náš velký zlatý, prý nebude dneska svatý. Letos nechtěl píti sám, tak švarnou baletku si povolal. Cikáni a židi jsou prý taky lidi. Peníze? Ty jim stále schází. O stovku se moc rádi vsází. Tak bacha na ně. Nevěsta? Ta je dnes hodně mrzutá. Ženich jí zdrhnul, než byla obutá. Vydala se hledat jiného samečka, kterému by prodala svého věnečka. I řeznice je dneska sama. Však nepadá z toho na zadek. Cumlá svoje škvarečky a zvětšuje si podradek. Smrt? Ta na dveře neklepe. Prostě směle vtrhne. Proto se smíchem žijeme občané a snad se nám dlouho vyhne. Endorfin je hovno štěstí. Endorfin je hormon štěstí. Nejvíce ho mají lidi, kteří rádi se baví a tancují. Proto si přijďte večer trsnout. A když chceme, aby nám muzika hrála, vždy zavoláme na pardála. On nenechá nás ve štychu, i když má záda v retichu. Vzal k sobě mladé švarné chlapce, tak všechno půjde jistě hladce. Statný medvěd chybět nesmí. Kdo bude hodný, toho nesní. Tak medvěde do kola. Teď vám něco zatančíme. Skákal medvěd rexum kandr cinka cinka přes rybník. Skákal za ním rexum kandr cinka cinka komíník. Maškáli se rexum kandr cinka cinka přidali. Masopusta rexum kandr cinka cinka slavili. Masopuste rexum kandr cinka cinka vyskoč výš. Nebo za rok rexum kandr cinka cinka zlevíš. To bylo všechno. Ještě chvílu. Čeká nás již čtvrtá obchůzka vesnicí, pokud tedy starosta bude přející. Dnes má obec patřit nám, aspoň nám to sliboval. Proto já se táži směle, nepošleš nás do prachu? Přistup tedy prosím blíž, ať masopusta vyslyšíš. Masopuste, milý brachu, zbav se zbytečného strachu. Starosta přec člověk dobrý, sem tam dá i nějaký drobný. Masky se pěkně ukloní, ať se starosta příjemně naladí. Prosím, předávám teď slovo vám a pro Kožalku pospíchám. Vážené pane starosto, Uherčická maškara přišla, aby vás srdečně pozdravila a poprosila vaši milosti, abyste vaši moci hoření nám povolení hodilil. Za to vám maškary slibují, že se slušně chovat budou, že pane a helky nebudou moc otravovat a sousedům nebudou žádnou škodu dělat. Jenom bych
jenom budem tancovat, muzicírovat a také trochu kořalenko nasávat. Všem bys mi popřáli hlavně dobrou zábavu. Ale vážená Uharčická Maškaro, pokud dodržíte, co nyní zde na tomto místě slibujete, vaší žádosti vyhovím a masopust povolím. Pro tento den vám též různé druhy desátek odpouštím a veškerých drobných, jež vyberete, ponechat si můžete. Pískejte a skákejte hodně vysoko, aby letos bohatá úroda byla, ať maškary hodně tančí a dovádějí, aby mnoho dětí se narodilo a všeho hodně bylo. To si vezmu. Děkujem. Kde je ten kominík? Máme to. Máme to. Prosím vás, chybí nám listina. Kdo nám ji zabavil? Dneska je naše vesnice. Podržte to a to vám. To my rádi podržíme. Starosta obce Uharčice povoluje maškarám masopustní průvod vesnicí Uharčice dne 10. února 2018. Udělené právo nemá právo kdokoliv tento den odebrat. Ať je masopust. Vesnice je naše! Hurá! Oh, I was just a boy.